Zdravíčko, já jsem Peklim a tahle hra se jmenuje Fortress Craft Evolved. Kde to jsme? Tak povynalézal jsem, co se dalo. Momentálně už mám v laboratoři jenom poslední dva možné vynálezy, a to Advanced Room Building, na které potřebuju Construction Paste, konstrukční pastu, případně Advanced Crystal Dynamics, na které potřebuju 200 krystalů. Ani jedno z toho nemám, takže tím jsem vyčerpal všechno své vynalézání. Během toho vynalézání jsem si ověřil, že opravdu se neubráním případným, tady zrovna letí další útočníci, a to ani nevynalézám, to letí zase na základě toho, že tady těžím docela energeticky náročně ten rezin. Takže mám už jenom dvě, dál už nemůžu, jo, ověřilo se mi, že energeticky to zvládá plně, jo, napájet, takže jde to na nejvyšší možnou rychlost. A já bych si dneska, bychom začali tím, že si rozjedu těžbu krystalů, protože to je poslední materiál z tier 2 oddílu, který mi ještě chybí. Tady je vidět mimochodem jeden z problémů. Neběží mu tu zelené orečka, protože běží mi tu modré a žluté. Modré jsem se snažil, abych je nějak spotřebovával, tak jsem tu ještě nastavil na výstup další bedny, aby se 300 modrých do nich mohlo nasoukat. Protože žlutý, modrý a zelený se těží společně, nebo se vozí společně. Zajdeme se tam podívat a ukážeme si to. Jenom jsem chtěl tady těm bednám, tady jsem musel použít ty směrové bedny, to jsou všechno, tady mají díry, mají konkrétní směr, kterým vyhazují, o těch jsme si říkali tak 2-3 díly zpátky. Protože kdybych tam dal bedny normální, tak ty okolní pásy mi z nich vytahují ten modrý, že jo, a pak běl modrý po pásek, kde má být zelený a tak dále. Takže když se podíváme, tady se teď válí matroš, nechal jsem si ještě zvětšit pomocí toho zase zařízení, co dělá svislé šachty, tak jsem si ještě zvětšil celou tu, tohle vede až dolů, celou tu šachtu hlavní, abych tady mohl později tahat další ještě orečka a tahat je blíže tamtomu směru, kde mám vlastně to všechno postavené, ale zatím to moc nevyužívám, takže zajedeme dolů. Mně ještě u dost věcí, které bych chtěl vyrábět, které už mám vynalezené, ale ještě jsem je nevyráběl, tak mi svítí, že potřebují nějaké neznámý materiál. Já doufám, že by tím mohly být ty krystaly, ale nejsem si tím jist, možná to vyžaduje až ty zase další týry, takže uvidíme, no. Takže jedu dolů, projížďka. Tak, jsme v Cold Cavernech, tady je vidět, jo, rozšířená šachta až nahoru. A samozřejmě takhle, teď si tady určitě namlátím, no jasně, to jsem si pomohl, ale jo, vyšlo. Namlátím rypák. Tady mi přichází, teda modrý jsem tu zastavil, přichází tu modrý, zelený a žlutý, zlato, titan, nikl a odsadě vozí ten nákladní výtah, že jo. A já je tu mám ještě takhle do kruhu, všechny ty čestky jako skruhované, aby se mísil ten jejich obsah, aby ten výtah vždycky nabral nějakou pokud možno vyrovnanou směsku. Ale právě vzniká problém, celkem těží se všechny, oni tam někde ještě níž se těží, to je jako v pohodě. Tady je to různě namíchané, jak vidíme, já si schválně vezmu nějaké zelené sebou, abych je tam nahoře pak ručně mohl ještě nacpat, protože zelené mi teda nejedou. A přijede pro ně výtah, odveze to nahoru. A když se podíváme nahoru, což bude asi zase o hubu, protože odsaď se dostat je vždycky radost. Tady se musí přejet ta oblast, protože nad náma jsou ty studené jeskyně. Takže přes ně se musím dostat na jeden zátah, jinak nemám šanci znova vystřelit z háku. I když teďka mám, teď jsme ve studených. Jo. Jo, pořád nemůžu, ještě až teď. A zase nemůžu, jo, mačkám. Jednou za několik, až teď, za několik sekund. Chtěl jsem ověřit, jestli s tím, že mám teďka ten tier 2 building nástroj, jestli třeba to neznamená, že budu moct střílet častěji i v těch studených, ale neznamená.
Dobrá, teďka mám už myslím dokonce, že v jeho oblečku mám i filtr na jedy, takže můžu se dostat ještě níž, tedy teoreticky k těm, už k těm tier 3 materiálům i, to ještě teda uvidíme. Ale když se podíváme, takže ten nákladní výtah to tam dole nabere a veze to někam tutaj. A tady, přeskočí, mělo by to jít. Tady na to čeká obří třídička, to jsme si myslím už zase taky ukazovali, já si to dám pomocnou kostku. V zásadě tady přijede a je tu 3 a 3, jo, 6 beden. Tady jsou dole, výtah teďka vykládá, když se do něj podíváme, tak je v něm 385 a postupně je bude vytahovat, jak se mu budou uvolňovat tady ty bedny. No a z těch beden to vytahujou filtry. A zjednodušeně řečeno, dojde k tomu, že se to celé zaplní těmi modrými, si myslím. Jo, tady vidět, že už máme plno, ale tady by měly být ty zelené, nebo tady by měly odcházet ty zelené. A jelikož v těch bednách prostě takhle se to všechno zaplní ty pásy, tak ačkoliv tady jsou zelené v bedně, tak oni se prostě nemají jak vytáhnout, protože před nimi jsou v řadě ty jiné orečka, které nahoře se nespracovávají, protože není na co, nevynalezá se nic, takže se nespotřebovávají zrovna žádné itemy. Takže tam to stojí na páse, pás je plný, například tady zlata. A dokud se zlato nespracuje, tak to zlato tu zavazí, jo, a vlastně nepustí ten zelené ore dál. Takže to je univerzální nevýhoda, ke které vždycky dojde, když se na jedné cestě smíchá víc oreček. Pak prostě na sobě navzájem závisí a jakmile jedno z nich se ucpe, tak se ucpou i všechny ostatní, protože mají jednu společnou cestu. V tomto případě je to společnou cestou ten výtah vlastně. Nebo ta třídička, řekněme, za ním. Takže by je to chtělo oddělit od sebe. Buď to udělat tři výtahy, každý projede, což se dá, ale relativně zabírá to místo, protože výtah potřebuje 3x3. Pokud vezmeme i bedny okolo, tak teoreticky 5x5 místa. Ale ano, ve velkém by se to dělalo tak, že bych měl výtah pro každou jednu surovinu jeden výtah. A prostě byla by tu řada výtahů třeba a dole by na každé mělo svoje nákladiště. Nebo bych se rád dostal už k těm trubkám, které jsou rychlejší než pásy a navíc teda projdou i mrazem a dokonce se na nich nedělají ti pažravci, co žerou z pásů věci. Takže bych nemusel až tak bránit celou cestu a takovéhle záležitosti. Jenomže když se podíváme právě na ty trubky, například, tady jsou transport pipy, tak ty vyžadují crystal clock plus ještě hardened machine block. Crystal clock se bude dělat pravděpodobně z těch krystalů. Je na ně crystal crafter a tak dále. Takže my potřebujeme krystaly ideálně těžit. A krystaly, k těm si pak skočíme, oni jsou v té studené oblasti, takže problém je taky, jak ji potom dopravovat. Pásama to nejde nebo jde, ale extrémně pomalu. A navíc s běžným těžním zařízením se nedají těžit, jsou příliš tvrdé. Takže já se podívám do receptů, skeny nemám žádné, do receptů. Vynaleznu si všechny, tady jsou speciální hlavice těžní, které by to měly řešit. Drill motor, ten má nejvyšší rychlost, ten zatím nepotřebuju, protože už teď ten motor, který má magnetik, těží vlastně tak, že mi plně zaplní rychlost pásu, takže je zbytečné těžit ještě rychleji, když to nestíhám stejně rychleji odvážet. Ale tady máme steel cutterhead, ocelovou řezací hlavu, krystalovou řezací hlavu. A pak jsou tu, myslím, ještě taky podezřele znějící. Tady mám vynalezenou celou sekci, co se týče minecartu, tedy těžních vozíků, dá se vozit vozíkama, taky se na to chci později podívat, je jich tu hafo všelijakých minecart něco. Velký minecart, rychlý minecart, základní minecart, vyhlídkový minecart asi. Tady bude Crystal Coal Infuser. To je další upgradeátor na uhlí, který opět zdvojnásobuje jeho výhřevnost. Takže jestli to dobře chápu, tak by teďka jeden motor, když si to udělám a to uhlí tím budu prohánět, tak by mi mělo v motoru dávat už ne 64, ale dokonce 128 power per second.
Plasma Head, to bude taky podle mě na nabíjení standardní steel cutter head s plazmovou energií a zvyšuje to rychlost, ale vydrží to pak 2000, ale to by šlo. Tady je Crystal Clock Maker, to bude vyrábět ty Crystal Clocky, které jsme viděli, že budou potřeba. A tady tohle je zbytek, ten se týká místnosti, na místnosti se taky podíváme, ale zatím mě treba. Takže to máme pár věcí, otázka je, jak to půjde vyrábět, to tam určitě bude požadovat, myslím si, že to bude v oblasti těžby. Tu jsou ty motory, dokonce já mám ten Fusion, aha, jsem si vynalezl, takže Steel Cutter Head. Tady pořád jsme u toho low grade, ten na to narážíme často. Crystal Cutter Head dvakrát, dokonce neznámý materiál. A organická Cutter Head, tu bych zvládl. Jo, to je ta, co už mám, ta zvyšuje efektivitu na 50%, ale ta nestačí na těžbu krystalu. A pak ještě tady je ten nabíječka do těch klasických. Takže já si myslím, že my budeme potřebovat Steel Cutter Head. Efficiency na 20% a jo, také dovoluje těžbu těžších nebo tvrdších materiálů. Takže já se budu potřebovat dostat tady k tomu low grade steel baru a ten iron a nickel ve steel alloy smelteru se kombinují. Takže já budu potřebovat, aha, a pak budu moct dokonce udělat konečně to světlo do, to by šlo, jo, a ten head, jo, dobře. Takže já potřebuju ten výrobník steelu, zkusíme tady továrny. Hardenek, alojet, ty budu chtít taky, ten budu chtít taky, oba můžu, takže to by, to není problém, se dívám. A alojet, tenhle budu taky chtít, tenhle taky, ty taky zvládnu, a tady Crystal Clock Maker, ten taky zvládnu. Tu je Steel Alloy Smelter, ne? Potřebuju 32 Fortified PCB, které se dělají z těch zelených, mám jenom 28. Takže ty dělám tady a myslím si, že to je ta krize se zelenýma orečkama pořád, takže stejně, kde jsme, to jsem, to je ono, jo, tady je zelené, sice tu není zelené, tady je prázdný, tady nejsou, takže já mám u sebe nějaké ty zelené orečka, momentálně to ucpané zase přes zlato, mám pocit. Takže si tu hodíme, ať to něco vyrobí, a hold si budu muset počkat, až jich budu mít 32 tady těch. Vyrábej, to se teprve teď začne zahřívat, protože když tam nejsou orečka žádné, tak to vychladne. Teprve pokud jsou v tom orečka, tak se to pořád zahřívá na max. Já můžu zkusit teda pustit zlato. Co ze zlata potřebuju? Ze zlata potřebuju zlaté dráty akorát. Gold wire. Proč mám tak malé gold? Tady je jich 100. To je odbočka pro... To bylo kvůli nějakému, asi to nefungovalo, já jinak postupně přicházím na různé problémy s tím mým zapojením a různě se mi tam míchají věci, kde jsem zapomněl pás vedle něčeho, co začne vytahovat a takové věci, nebo stroj vedle bedny, ze které on si vytahuje věci, které nemá, takže to pak různě upravuju. Tady jsem to různě pozastavoval, abych se zbavil těch předvyrobených věcí, které jsem měl kvanta, takže jsem zastavil výrobu tady tím, že jsem tu zrušil například teda zlato, které zase pustíme, aby mi vyrábělo ty zlaté dráty, které jsem tu teď vyzvedl, abych to teda rozproudil. A jakmile se tam dole uvolní zlato, tak výtah už zase bude moct vozit i to zelené. Já jsem dole zastavil úplně to modré, jsem tam otočil tak, aby vlastně se netěžilo v podstatě, nebo těží se, ale nedováží se do té spodní tvar té výtahové stanice. Tady mi to teda jede hezky. A vlastně myslím, že bych mohl udělat, zvýšit rychlost, na to mám možná, podíváme se. Na tyhle ty lepší ore smeltery, které nejsou basic, se dají vyrábět nástavce, které zvyšují, myslím, že rychlost, tady force induction, na 200%, takže dvojnásobná rychlost, ale osminásobná spotřeba. A můžu si je vyrobit. Já začnu jedním zatím, udělal to, nic neřekl, ale jo, je tu. A práskneme ho na ten zelený teda, ať zvýšíme. Otázka je, jestli to utáhnou, ale já můžu zvyšovat snadno celkem energii tím, že dám více motorů. Takže tady na zelený. Jo, to můžu, myslím, že jde kliknout, jenom ne. Má to tu, aha, to tu nemá slot na takovéhle upgrade, to se musí zvenčí.
Takže si ho tu někde dáme. Bum ho tam. A jedeš. Co, zvládáš to? MK1 induction zdvojnásobí rychlost smeltru. Můžeme udělat základ basic smeltry, aby jsme to podpořili ještě více. Ale to je blbost, basic smeltry, těch jsem se teď zbavil, takže to je hodně stará hláška, která ve hře jakoby čekala na mě, až to udělám, ale měla by se objevit někde na začátku asi. Takže tohle by mělo zvýšit rychlost, celkem asi jo, otázka, uvidím tady, jo, on ukazuje ty svoje parametry, takže teď vyžaduje 8-násobek, on myslím, že dal asi 4, takže teď bude žrát asi takových 32 PPS, hádám. Ale zdá se, že mu to asi zvládají dodat ty věci, takže teď to přihodíme ještě další zelené a snad už by tu mohlo být víc těch PCB zelených, co? Nejsou. Já to tady otočím, aby nevyráběl pláty ideálně, to znamená, tady otočíme, tak tím by to mělo skončit. A budou se tady vyrábět, já tady mám otočené, aha, dráty by se nevyráběly, naopak, tam záleží, co jsem chtěl, to tady různě manipuluju. Takže tady to otočíme, aby dráty šly kam mají. A tím se mi tu budou vyrábět PCB, které ještě potřebuju. A ještě bych se teda podíval, jestli můžu vyrobit ten zlepšovač uhlí. To je stín, mi to připadlo divné, že to není hranaté. Zlepšovač uhlí bude u motorů, hádám. Crystal Coal Infusion, no samozřejmě Crystal Clock. Organic Rock mám schovaný, ten bych zvládl, macerátor bych si vyrobil, takže potřebuji 64 Crystal Clocků, wow. To bude husté. Tak to bych si mohl zatím, když čekám, vyrobit ten Crystal Clock výrobec. Mohl. 25 Iron Gearů, jo. Akorát stejně nebudu mít ty samotné Crystal Clocky, takže to mi asi moc nepomůže, zatím si ho tu někde prásknu. A nemá hopry, nemá power. Jasně. Ale jedno PPS jenom, takže to je malinko energie, ta je v klidu. Takže ho někde dáme k nějaké energii a vrazíme do něj pak ty krystaly a tak dále. To by šlo. Jo, další zatím prohlídka, třeba chtěl bych lepší baterky, ideálně tady tu MK4, protože tam máš 270 000, staví se z toho 3x3 multiblok, ale neznámý materiál, nevím. Power Storage MK3, to by šlo, na to potřebuji tady ty Alloy Machine bloky a tak dále, ten má 5000 oproti 1500, co mám zatím, budíš. A pak je tu Organic Power Storage, ten by šel. Akorát Organic Rock docela plítvá, ten nevím, ten zatím asi 8500, to by šlo. Power Chargery jsem si dojel, zjistil jsem, že nemám ještě MK5, takže jsem si až do MK5 to dotáhl tady v tom mém superchargerovém zapojení, takže tady mám teďka, jo, 100 MK5 volných. Tady jsem to myslím otočil, jo, jsme spotřebovali tady ty, no to je jedno. Tak co zelení, už tady chodí nějaké orečka, nechodí, tady leží pořád zlato, tak musím rozproudit to zlato, aby se mi rozdělo to zelené. Už tu něco je, 7 kusů, myslím, že jsem jich potřeboval 32, mám 35, to by mohlo klapnout. Na co jsem to chtěl, na tu hlavu myslím, ne? Ne, na ten, teprve na ten smelter, na ten steel, abych mohl vyrábět. Jestli se nepletu, bylo to tady. Tady je steel, ale jo, fortified, tak jo. Tak ho pojďme vyrobit. A zase, jak se chováš, co potřebuješ. 50 PPS a hopry. Když ti dáme hopry, co v nich budeš hledat? Iron a nickel. Bary. Dobře, tak to by šlo dát. Aha, to mám zrovna blbě, protože iron mám tady a nickel mám tam. To bude docela dlouhá cesta to tam přetahovat. Já bych to zatím asi udělal ručo, jenom teďka. A pak bych si tu teda natáhl hold asi pod zemím, bych ten iron poslal sem.
tady bych se potkal s Niklem, tady mám energii, takže tady bych někde se napojil a vyráběl bych tu další pás třeba, kde by jel ten styl nebo něco takového. Takže, no a Niklu zrovna nemám, Nikl je ten zelený, aha. Že jo, je to Nickel, no jo. 85 a ještě 4. Takže zatím si to zapojím někde, kde mám energii. Energii mám například tady na té rozvodné desce někde. Mám tu někde místo, tady ještě je místo. Abych se tu někde neza s těma bednama, když si k tomu dám bedny, abych si to nějak... nemám tolik místa přece jenom. To tu nikde nevměstnám tak, aby se mi ty bedny s něčím neprali. Dobře. Tudy cesta nevede, tak to dáme někam, tam se bojuje ve velkém. Tak bych to dal někam asi do podzemí, kde mám energii, přemýšlím ještě. Já můžu tady k tomu vlastně, přímo k základně to dejme. Tam energie je, navíc i solární. Takže bych tady dal ten alojak. Dáme mu bednu, bednu. Remove add. A říkáš iron a nickel. Iron není problém, si myslím. Kde si ty jsi? Ty jsi tin, copper, tady je iron. A docela je prázdný, docela něco spotřebovává iron. Dobře, já jsem tam asi vytáhl kolečka někde. Tak tady to taky můžeme zrychlit ostatně. Nebo co na to potřebuju? Force induction, jo, můžu. Crafting. Takže bych to, já jsem zrovna ten force induction nahradil, co? Šup, šup. Takže zrychlíme i irona. How ironic. Iron bar. Rubnu ho tady, ať to trošku rozjede výrobu. Takže iron tady můžu dát zatím. Takhle a já mám iron u sebe vlastně docela, jasně, tak to by šlo, ale já ho cítím pádem jenom 50. Shift drag, takže jsem si přesanem, řeknu, že chci 50, accept a mám jich tu 50, které tu teď můžu dát. A nickel nemám, co náhodou u sebe, stejným způsobem, toho jsem se zrovna zbavil, mám tu akorát ten titan. Takže nickel... tady někde ideálně odchytím, on mi to půjde a budou se z něho dělat ty PCBčka, tak já to zase, já to musím zaučinit přítrž. Hele, 50, akorát 50 niklu, no super. Otázka, kolik toho stylu budu potřebovat. Asi více, no. Já bych si mohl dát vlastně 3 bedny, o 2 vstupiní, to můžeme udělat, to by šlo, to bude lepší, abych nemusel řešit. Takže tady dáme taky remove only a do něj dáme teda toho nikla. A jo, vyrábí a výstupního permutu ještě dáme teda. A ten bude add only. Remove, remove, add, pracuješ. Glow Great Steel Bar, vyrábíš, jo, vyrábí je asi docela rychle, že to vypadá. Takže tady máme novou surovinu. Dá se to naskenovat nebo vynalézt nebo něco? Ne, tady se to neobjevuje. Položit na zem to nejde, myslím, bary, takže to asi ne. A já jsem to potřeboval kvůli té hlavě, že si myslím těžní, ne? Steel Cutter Head, jasně. On potřebuje 3, to je slušné. Takže to je hlava, jsme říkali, jasně. K tomu si můžu, já ještě mám ten magnetik, jasně, takže to by taky šlo. Tak jo, tak teď mám Steel Cutter Head, tak pojďme to zkusit. Co to mám, jo, moc vysoko jsem vyjel. Já mám, jo, na krystaly jsou tohleto všechno, tady ty krápníky, to jsou krystaly, které chci těžit, tady jsou. Já jsem si našel místo, kde vylézají co nejvíc na vrchu, protože jsme v Cold Caverns, takže to je zkrátka problém. Tak já jsem doufal, že když najdu nějaký, který by trčel malinko nad ty Cold Caverny třeba, tak bych tam mohl potom, tady v téhleté místnosti je to, tak by tam třeba ty pásy neměly takový problém. Nestihl, dolů.
počítám. Tak, já mám tady už nachystáno. Tady je vein point pro lízáven, to je nějaký iron. Jo, tady je drill stack, jo, ten vrták je zaseklý. Je tu upgrade drill head, jo, upgradeněte. Takže když tu dáme, dá nám tam, nedá nám tam, on nám dá tu organickou, tu my tam nechcem. My tam chceme tady tu stylovou. Out of power, takže jo, to vypadá, že tohle by už mohlo umět těžití. Power máme zde. Ten mu tam pošlem, no problem. Akorát to pak musíme poslat dále, takže když tu dám, já bych si pomohl, pomůžu si takhle kostkou, dám tady nabídko a pod něj pokračovací laser. Akorát, že mi dochází, že ten laser by ideálně potřeboval nějaký, aspoň trochu upgrade, jinak zvládá 10, no to snad tam dole nějak, tam se hodně těží a ještě tam je třeba zásobovat i ty stříleče po, jo, po těch potvorách na pásech, takže to ještě nesmím zapomenout a dát si tam. A tedy, aha, tady musím asi urvat tohle, další laser, kam to vyjde, skoro, a ještě jeden laser teda, a mohli bychom těžit, co říkáš, dal jsem ho blbě, o jedno, dobře, netěžíš, jo, už tam leze power, 30 z 500, jo, tak. Takže budu mít nějaké krystaly, doufám. Navalím tady 200 krystalů, 300 krystalů. Jo, on těží pěkně, on těží po mnoha kusech. Dobře ty. Tak to je pěkné, tak mám nějaké krystaly, naskenované už je mám, to by měly být ty samé krystaly jako tady, ale pro jistotu, když si je, bych si je zkusil položit, kam šli. Oni nejdou vytěžit totiž ani tím building věcí. Vzal jsem si je, ne? Vidíte, někde tady 32 krystalů. Kdybych je jakože oni nejdou položit. Aha, co to píše? Jo, nemůžete stavět s krystalovými depozity. Aha, dobře, dobře. Zatím právě ručo, že tu budu chodit, to je plné, jo? Aha, tyjo, tak to je těžba. To je hukot. A zase plné. A ještě plné. Tak ta hlava těžící. Ta je hustá. Cože? Nemám to kam dávat? Proč? To by mělo jít. Oni se nestekujou? Joj, to jsem si zaplnil. Dobře. Tak jdu nahoru s krystalama něco udělat. A taky si udělat do laseru ten upgrade, abych ty spodní patra tady, jo, neodřízl. Já mám strach, že se tam začnou tím pádem, když nebude dostatek energie, tak se na pásech začnou spawnovat potvor, nebo spawnovali se vždycky, ale přestanou se střílet na pásech potvoráci a rozroste se mi zase ten hive mind. Takže pojďme nahoru. Krystaly nahážu do krystalového makeru asi, který si teda, jelikož potřebuje energii, tak si ho hodím. Aha, teď ho nevezmu, jasně. Hodím si ho pomocná teda čestka zatím, nebo vlastně už možná definitivní čestka, protože kam to dáme? Tady máme rozvod energie, takže to půjde, takže když bych dal čestku sem a do ní se teď zbavil rychle stovky krystalů, aby se mi uvolnil slot a mohl jsem vzít tady ležící krystalomaker. A ten si přepnu se někam, kde to nebude vadit. A ten si položím vedle. Tak vyrábí Crystal Clock. No, bude dávat zpátky, že jo? Ale to nevadí, protože on spotřebuje, akorát to bude fajn. Takže máme Crystal Clocky, ale ještě si vyrobím ten upgrade do laserů. Mám tu nějaké, nemám co, já bych potřeboval, tady máme diamant, akorát tento moc myslím nezvedne,
Takže bych si udělal ty organické. Nemám pořádně místo. Doufám, že aha, 20 ze 100, jo, jestli to dobře chápu, z 5 vždycky. Takže když tu dám dalších 100, tak on mi je prostě zase, jo, to by měl zvládnout. Těch 20 tam můžu dát taky ještě 3. Tam divně dává po... Jo, on teď nemá kam, že? Tak mi dej tohle. Tady se to musí vždycky na to dbát, aby tu teda ještě 3. Tak, a ještě mi dej tyhle. Tak, už se mi tu dělá místo. Já bych si mohl z těch modrých udělat nějaký upgrade, myslím na dvojnásobek. Ideální by byly krystaly, no. Přemýšlím, jestli se vydám do podzemí, ale na to mám teď plný inventář docela. Tak uděláme to zatím takhle. A myslím, že Organic Lens, ten se dělá z těch modrých, který mám 94 a o 100%. To by mi to zvedlo z 10 na 20, což není žádná výhra, takže já udělám to, že fakt se vydám na hledání nějakých lepších krystalů. Ještě se podívejme, jakých. Safír o 100, ten by byl asi ideální. Rubín 60, to ještě furt slušné, a případně i Emerald. Takže Emerald, Rubín nebo Safír. V tomto pořadí, ideálně Safír. OK. Jak to tu vypadá? Výborně. Já se snažím teda si vyčistit inventář trochu. To by mělo jít. Dáme tu... Jo, to bude umět, že jo, ty bedny by si to měly umět vlastně předávat, si myslím. Takže když to tady teďka nasázím, jo, už si to předávají opačným směrem. Tak si trošku asi vyčistím. A ještě mám tu cenu dávat další a další, ale jo, je to jedno. Mám jich dost, takže co? Dáme si jich tu hafo, akorát to nemá potom kam pořádně dávat. Asi se to ucpe potom těma krystalovýma hodinama, ale to by mi snad tak nevadilo. No tak, ještě 35 se potřebuju zbavit. Nic si to furt přerovnává. Tak. Tady ty nabíjecí, mě tu leží jeden, kterého se potřebuji zbavit, on je MK3, ale zbytek potřebuji zároveň si, takže vezmu si asi tak 3 ještě bych si vzal. 1, 2, 3 těch MK5 na dobíjení robotka. Robotek je teďka naplno, což můžu vidět i tady. Ta modrá věc je jeho nabití, případně tady ten zelený ukazatel. Takže robotek má nabito. Já mám skener, vydám se úplně co nejníž asi, protože čím níž, tím lepší ty diamanty v uvozovkách. Diamanty nechci. Takže jsem teď v hloubce 411, na nejnižším bodě mojí těžby asi. Po cestě jsem nepotkal žádný ten minok na páse a co jsem se díval na různé ty storage bloky, tak všechny jsou úplně nabité. Asi díky tomu, že ty pásy jsou ucpané, takže není žádná těžba, takže zatím myslím dobrý. A hold, scanner, to budou známé a nejde ani tak o ore jako o ty krystaly, ale to by mělo, jo, mělo by to jít. Rozsvítil jsem i modře a otázka teďka, kde jsou. Případně by šla varianta, tady bude zlato na konci asi nebo něco, tady nějaký další, já nevím, nikl. Tam svítí něco bílé. Případně varianta vyhledat si vzduch a najít jeskyně. To možná můžeme zkusit takhle udělat. Což je snad tady. Já můžu teďka hloub, protože teď už mám ochranu před tím... Víte čím, ochranu před jedama, takže už můžu i do těch jedovatých jeskyní. Předpokládám, že kdyby to byl vzduch, že ho uvidím, takže teď půjdu dolů, navíc si můžu vyhazovat, když si zvolím předem ještě bílou barvu. Ať mám bílé... Jo. Bílé, ježiš... glowsticky, tak i něco uvidíte. Tady někde už byla ta, ne? Pojďme R. Jo, a tady svítí nějaké bílé a to pískání znamená, že jsou blízko nějaké, jo, taky diamanty. Takže když se tady pro... Tam můžu asi škaredě spadnout, budu doufat, že se stihnu zachytit. Výborně, výborně. A hned to tu je zelené, což znamená, že tu je nějaký, ne?
pískání se zvyšuje, zelené jsou ovšem... Tady je to hodně zelené, tady bude. Ale to je tím pádem safír, nebo co to je, ne, ten je ten zelený, ten mě až tak... Toxika Venzo, už jsme v toxických, tady je další. Co jste zač? O, neznámý dokonce, to jsou ještě krystaly, které jsem nenaskenoval, tak ty budou mít možná ještě větší efekt. Pěkně, pěkně. Jo, a bílé glowsticky jsou dost paráda. Žerou energii, ale nevá. Robotek, jo, tady dole je vidět na čáře, jak mě dobíjí, jak mu ubývá. Protože to vyhazování, tak budeme i skenovat. Když už jsme teda tady na průzkumu, no výborně, tak budou bodíky. Protože jo, Toxic Caverns je vlastně pro mě nová oblast, takže to máme dneska i s exploringem. Protože tady jsem se nemohl zdržovat moc, protože mě to toxicky likvidovalo. Kde jsou nějaké ještě otazníčky? Nebudou? Ty nejsi? Asi ne, ty bys mohl být. Jo, a ono se to asi díky tomu se to... A jo, stekujou se. Dobře, v pořádku. Ale brzo budu muset asi pryč, protože se mi ucpe inventář stejně. Takže kam dále? Zkusil bych si naskenovat vzduch zase třeba, nebo dáme unknown, třeba teda když už, jo, když už jsem tady v oblasti, heleme se, velký neznámý, tak jo, tak pojďme po neznámém. Se to zvrhlo na exploring klasického typu, jenom tohle, že? Dobře, tak kam půjdeme, tady k tomuhle modrému blobu. Nové orehle, hele, díra, výborně. Tohle dokonce myslím, ano, to je nějaký základní kámen, toxický kámen prostě, ze kterého, anebo to je biomass, to bude důležitá surovina, mám pocit, na energii, hele, tady jsou nějaké surky ve zdi taky. A tohle nakonec bude možná, ježiš, tu jde to sem, ty bláho. Jeskynka, hustě. A co tady? To bude ten biomas asi, co jsem našel tím, to modré tady stejně. To neprokopu. To je asi on, to je všechno, to modré bude ten biomas. Takže jak teď? No, já jsem totiž před vrháním se dolů, jsem si onehdá uvědomil, že já vlastně můžu, pokud teda nespadnu, kostek mám dost, můžu zmáčknout kontrol. Aha, to je tak daleko, že nemůžu. Tam? Ne. Jo, že bych si pod sebe postavil, tak tady si pod sebe nepostavím. Tak zkusíme tam opatrně houpnout. Tohle by mě mělo trošku zastavit. Aha, my jsme ve zmrzlé oblasti. Teda v toxické oblasti, která se chová jako zmrzlá, co se týče háku, vystřelování, takže jsem nestihl, hele, tam jsem viděl asi toho červa se tu rozčilovat. Dobrý, ale mám ty věci, co jsem dovez, takže OK, tady se bojuje, možná mi zničí, uvidíme podle toho, kolik jich přiletí, tam se těžce těží, těžká těžba, takže pojďme, neznámých materiálů za 35, za 40, co si zač? To je zelená kytka. Flora zase z toxických kavernů. A ještě flora z toxických kavernů. A ještě. A za 30 je biomas. Biomas. V toxických kavernách. Vytěžen. Z build gun MK2, takže touhle zbraní to dokážu těžit. Nebo ore extraktory. Dají se z toho plastik pelety vyrábět pro vysoce energetický jeho složené palivo, kompozitní palivo, takže ano, to bude důležité. Plastik pelet a pak high energy composite fuel, jo. Dobře, a ty, topaz, nádhera. Co umí topaz? Aha, on to tady má jako diamondy, ale topaz si myslím, že mě pustí... Hele, projektu přibylo, výborně, vylepšený cargo lift a hydrocarbon recombination, to budou ty, takže to si hned můžeme případně pustit, ale já si myslím, že jo, soláry,
Soláry budu chtít, mimochodem, takže soláry si taky vezmem, když už jsme tu. A MK5 baterie beru. Ale někde tu předpokládám se objeví další ještě level těch čoček, díky tomu, že mám topaz. Tady jsou na rakety, rakety chci. Krystal scanner možná nějaký lepší chci. Spiderbota zatím časem. A hele, topaz za 12, 150%. Tak to je méně než tamten. Co jsem chtěl, to jsem si moc nepomohl, si myslím. Projedem to ještě. Intermediate, minecarty, všeho druhu, minecarty. A tady jsou už zase ty místnostové věci, všechno, to se nezměnilo. Tady leží, aha, tak se dostali až asi k základně, protože tady leží věci kolem základny. Ale myslím, že ji nezničili, to bych si všiml. No, takže já mám teďka u sebe, co? Mám u sebe dva topazy, no, na to něco, na nějakých 20x, no lepší než drátem do oka, tak aspoň z těch topazů si něco uděláme. Topaz focus in length. Čili to už jsou, jo, až po safír to zvyšovalo přímo o dané konkrétní PPS. Ty se hodí tehdy, když mám slabý laser. Můžu si vyrobit laser typu 1, který přináší 1 celá něco PPS. Dát do něho safírovou čočku a bude přenášet 101 PPS, jo, velký ten. Kdežto pak už topaz, ten už funguje podobně jako ty biověci, které zvyšují procentuálně. Takže vlastně záleží, jak výkony mám ten laser od přírody a podle toho získám užitek. Když dám topazovou samozřejmě do 1,1 laseru, tak mi přidá 150%, takže se dostanu na, jo, 3 třeba. Když ho dám do laseru, který přináší 100, tak se dostanu na 250, což už má pak smysl. Takže vyrobím si ho jeden zatím, ať radši netratím. No oba, kvůli aj místu asi. Tady ty kitky vyhodím, možná, jestli mi to dovolí. Jo, to by šlo. Tyhle jsem nakonec nepoužil, protože jsem se dřív zabil. Dobře. Můžu se jich tu zbavit? Vypadá to, že můžu. A toho už ne. Taky bych si mohl dovyrobit ještě krabice, ať se tu můžu lépe zbavovat. Dobrá, takže máme Crystal Clock a co to znamená? K čemu mě to pustí? Zase už nevím. Pokračujte ve výrobě laskavě. Ne? Měl by, jo, až se tu zase ty nasypou. Vyráběj. A já se podívám. Nedovolí mi to třeba lepší laser? MK2, jo, ten můžu rovnou, ten bude umět, to nepíšou, aha, tenhle umí myslím 10, tenhle bude umět snad víc, a MK3, jo, ten už potřebuje aloid, všechny mají 64 metrů dosah, ok, takže ten můžu rovnou, ten bych si mohl, akorát zase fortified PCB, což jsou ty zelené potvorné desky, které se mi furt nespustily, tady se to nerozhýbalo, co? Ne, zelená furt nepřichází, takže si vezmu další zlaté drátky, ať to rozhýbu zlato, které, na kterém to visí, kterým je to ucpané. Takže tady máme 100, blbé je, že 100 drátků je jenom prostě 100 těch ingotů, takže jsou věci, které se dělají z více kusů, tak ty by to pak víc sebrali. Jedeš, jo, tak se to dá zase do pohybu, uvidíme. Mám tu nějaké zelené PCB, mám 53. Tak to si vezmu a zkusíme, já budu potřebovat i zas na výrobu ještě na ty výzkumy, že jo. A zkusil bych si ještě vylepšit ten laseroš, postavit si tenhle, ten nejvyšší ne, na to si budu muset udělat ten machine block. Tak mi jeden udělej a zajedu tam dolů jenom vyměnit, abych zjistil, kolik dává a tak. Čočku u sebe mám případně, ještě opak můžu teda zvednout. Přijede výtah, měl by. Pojď. Ten se řítí. A zastavuje takřka bez... Jo, funguje i když se rozjedu naplno, tak se mi stalo, že jsem vyjel tady nahoru a kousek jsem poskočil z toho výtahu. Sám od sebe, jako setrvačností. Ale myslím, že to nedělá běžně, ale stalo se mi to jednou. Kam já jedu, jo, k tomu laseru.
který je u těžby těch krystalů, což je tady úplně přejel moc. Takže tady bych ten laser, který tu je, ten co vede dál dolů, který mi ovšem spadne dolů, když ho nepojistím. Asi tak. By mohl, seberu ho. Tak místo něj, tam teď vrazíme ten úplně nej, zatím nej, tedy tenhle. Co umíš? To víme, otočíme ho teda dolů třeba. A 40, pěkné. A když do něj vrazíme lens, tak máme 100. Protože 40 plus 150, čili to je 40 plus 60, jo. Tak jo, takže tenhle je hezký. Já si pochodím asi zase kaverny, naskenuju, co půjde a tak. Uvidíme, ale tím pádem tady teď už to zase není určitě úzkým místem. Fajn. Tak jo. Takže mějte se.